Jmenuji se Lukáš Krpálek, jsem judista z České republiky. Stop, stop, stop. Tohle video tady klidně dokoukej, ale příště se vidíme na Czech Team TV. Co mě na judu nejvíc baví, tak to je rozhodně ten vzájemný respekt. Ta úcta vlastně k tomu soupeři. Protože bez toho soupeře by se člověk nemohl zlepšovat, nemohl na sobě pracovat. A to je to, co mě asi na judu baví nejvíc. Tak já jsem mu dal spoustu přezdívek, jak se v tom svém judistickém životě vyvíjel. Když se na něj podívám teď, tak mě vidím skromnou hvězdu a vynikajícího judistu. A sportovce především. Srdcaře. Teď v tuto chvíli, když se zpětně na to podívám, tak každá ta prohra pro mě byla nesmírně důležitá v tom, že mě nakopla do další práce. Namotivovala mě k tomu, abych potom dokázal vyhrát tu olympiádu. A myslím si, že nebýt těch proher by třeba ani nemusela být ta zlatá olympijská medaile. Lukáš vyhrává svoje zápasy mimo jiné díky strachu z prohry, toho, že ne. Má vrozené vynikající vytrvalostní schopnosti, takže tomu je přizpůsobena taktika jeho boje. A tím, že je pracovitý, on není úplně dobrý technik a dobrý judista, ale to dohnal tou svojí pracovitostí, takže se v těch některých technikách vypracoval na velice dobrou úroveň, že je schopen házet i v kategorii plus 100 kg mnohem těžší soupeře, než jsou on. Čím porážím soupeře nejvíc, tak to je rozhodně boj na zemi, který mě vždycky hrozně bavil a hrozně baví. A troufám si říct, že jsem na zemi vyhrál víc jak 70% zápasů. Já jsem nikdy nechtěl, abych, když jsem tady na Folimance, když trénuju doma, tak aby ke mně ti moji vlastně sparingové, se kterýma trénuju, tak aby ke mně se chovali nějak jinak. Vždycky jsem chtěl, aby prostě tak jak jsme prostě před 15 lety sem přišli a jak jsme se navzájem k sobě chovali, tak stejně tak chci, aby jsme se chovali i teď. Dějou se prostě stejné věci, které se děly před 10-15 lety. Za to já jsem hrozně rád, že ta skvělá parta tady je a že můžu vlastně s těma klukama se připravovat na ty vrcholy. I kdyby to třeba na té olympiádě nevyšlo, což se klidně může stát, tak prostě chci, abych věděl, že jsem tam nechal všechno a že jsem nemohl nic změnit. Samozřejmě budu prostě chtít tu medaili, ale důležitější pro mě bude to, že tam nechám na týždni něco všechno. Veškerý videa najdeš na Czech Team TV.